Ale jinak, aby jsme nezapomněli, je tam i plno mladých talentovaných, velmi talentovaných herců, kteří ale prostě mají samozřejmě tu smůlu, že hrají pouze vedlejší role, jako přesto, že jsou talentovaní, tak já to na nich vidím, každý večer jiná role, makají, jdou z role do role a já se jednou otřu kabátem o divadlo a hned mám hlavní roli je v první lize. Je to pravda. No titulní roli. To je na titulu. Že? Je ještě, to ještě Studio 2, velice odvážný počin toho divadla, tak nás rozeselo na billboardy, tak já vedle vás a Ivany, prostě tam jsem nalepenej. A když jste naposled předtím hrál divadlo? No já hraju vlastně s těma bratry Cabanovými hraju v několika projektech, nebo hrával jsem, ano. Když mám čas. Když jsem ředitoval v ZOO. A kdy to bylo naposledy? No naposledy. Jako před Bondem a Médeou i před tou první Bondem a Médeou. 96. rok. 26. rok? 96. rok. První to divadlo, který oni viděli, a tak jsme se seznámili, je skutečně 30 let zpátky. A to byly těžký intelektuální tvůrčí počiny, jenom pro opravdu jako vybrané obecenstvo. Já jsem byl první pionýr takzvaného industriálního divadla v Čechách ještě před revolucí. Opravdu, jo. A to bylo jako hlavní téma, kromě těch industriálních průmyslových propriet, tak to bylo o prázdnotě vlastně, že tam se toho moc nedělo. Těžký, ale. A nejdřív, pro intelektuály jen. No, ono to mělo nejdřív hodně destruktivní povahu, takže tam jsem kromě toho, že jsem všechno rozbil, tak jsem zdestruovali sebe. Takže já tady mám na několika místech pořád několik stehů, protože rovnou to bylo na juridice v klubu právnické fakulty, tak tam mě rovnou odvezli do blízké Střešovické nemocnice. To je opravdový divadlo. Zážitek a vyvrcholení toho, já jsem měl takový tři kusy, byl jsem tam vždycky sám, všechno jsem si udělal sám, rekvizity, kostýmy, odehrál jsem si to sám, pak jsem si to sám uklidil. A vrcholový můj kus, moje představení bylo v 89. roce, kdy toto představení bylo založené na tanci, který se jmenuje Paluka. Mm-hmm. A to bylo představení hodinu a půl, kde se tancoval tento tanec, který je charakteristický tím, že se tancuje tak pomalu, že není vidět pohyb, ale pouze změna stavu. To je pro fanšmekry vyložený. To byla opravdu tak velká zábava, že to vydrželi jenom ty nejtěžší intelektuálové typu Šimona Cabana. Ten neusnul a pravděpodobně... A sledoval to jako fanoušek těchto pohybových kreací? Tam jsem opravdu stál, měl jsem takhle tyč v ruce a takhle jsem jel dlaněma tou tyčí a trvalo to tento výjev asi 40 minut. A kde jste to objevil? Ne, to jsem si vymyslel. Jo, vy jste si to byl opravdu můj čistě autorský tvůrčí počin. Já jsem dokonce uvedený v encyklopedii alternativního divadla. Opravdu, jo. Ovšem, je to takový typ knížky, který je v nejzaším koutě knihovny s největší vrstvou prachu, ale já to doma pořád oprašuju. A je dobrý to dávat to v knihovně do popředí trošku. Ale vy jste si tohle vymyslel, jako ten pohyb? Že jde vlastně spíš o změnu stavu, než vyjadřování. Já jsem dělal vždycky jedno představení ročně a rok jsem na to makal. Soustředil se? No tak to je právě vidět, že jste měl vždycky hluboký tvůrčí přístup. Tak vidíte, že za těch 30 let jsem se opravdu jako posunul a vyvinul jsem se poměrně akčnějším roli. No to jste se posunul a posunul jste se bravurně, jako všechna čest. Teda. Tam není stopa nějakého jaksi zaváhání v tom výkonu. I když ten Bond, on má výhodu, že to je taky vlastně neskutečná postava, že jo? Ať to já vlastně, to moje herectví, já tam vlastně v uvozovkách patřím do toho představení, protože já vlastně nehraju, já neumím hrát, já hraju symbol. Takže já se jenom tak jako koženě ksichtím a pak prostě občas řeknu Bond. Bond. James Bond. Já vím, ale... A lidi prostě odpadávají. Ano, odpadávají. Tam se stane, že řekne Bond, to je potlesk. Ale důležitý je k tomu mít ten design, ten máte ideál. To, na tom jsem makal přes 50 let. Já když řeknu Bond, tak se rozesmějou všichni. To jako mě není daný. Ale někdo má tenhle dar, takže máte to štěstí, že jste se s tím potkal. To byl ten váš úkol, na který jste jaksi vybavený dokonale a tak jste se s ním potkal. To málo kdo z herců má. No ale musíte dozrát, to prostě nejde hrát ve 20, to opravdu chce svůj čas. To chce svůj a musíte dát bacha, abyste nepřezrál mezi tím, než vám
daj tu příležitost. Ale to musím říct, že bylo vochlup teda. Vochlup, no to se chytlo na poslední chvíli, že? Ne, no, mě zaujalo, že Sobotka i Nečas vás vyzývali, to mě přišlo fascinující už tehdy, protože to bylo celkem nezvyklý, aby premiéři mluvili do věcí, které se jich tak úplně nedotýkají, a ještě bych řekl, speciálně Nečas nebyl tak svatý se svou kabelkovou aférou, ale v té době se to asi ještě nevědělo, že říkali, že tohle není možný. Tak ono, nezvyklý spíš na tom bylo to, že oni kritizovali vlastně moje odměňování, které bylo v nějakých podle pravidel odměňování v Českých dráhách, a oni za něj byli spolu zodpovědní. Jo, jejich to podpis je na těch pravidlech, takže já vlastně to absurdnější bylo, že to potom kritizovali, to mělo čistě nějaký jiný konotace a jiný důvody. A myslím si, že hrálo roli opravdu to, že se mě spíš i spousty lidí bálo, abych náhodou ještě prostě nebyl populárnější, tak se ta popularita tím smetla a s holým zadkem jsem šel do privátní sféry. Stojím na vlastních nohách a už mě nikdo nemá co kritizovat, co si vydělám nebo co ztratím, záleží jenom na mě. No ale vy teď plánujete, jak jsme o tom mluvili v divadle, nebo jestli se o tom může mluvit ten zábavní pár. Jo, klidně. No tak to je taky docela vlastně blízko, nebo je to trošku podobný tý zoologický. Zábavní park to má být, nebo co to má být? To je moje současná vize, sice už na ní pracuju déle, než bych měl, už by to mělo frčet, ale nefrčí, ale pořád tu myšlenku držíme s kolegou developerem Jiřím Rajnem, jsme vymysleli projekt za rodinného, volnočasového, tematického zábavního parku, ale není to jenom zábavní park. Dneska, když se řekne zábavní park, tak všechny napadne Matějská nebo Disneyland. A nebo ty vodní. Nebo akvaparky, ale... No. Disneyland je něco, co by, myslím, Češi nepřijali v té podobě a Matějská je šmíra. A my jdeme vlastní cestou a vymysleli jsme vlastní projekt, kde je kromě zábavy i divadlo, sport, kreativita. No. Je to tematický park, zabalili jsme to do nějakého příběhu, který nemůžu prozradit, protože to je tajný, no to... ale představte si, prostě může to být park o trpaslících, o počítačových hrách nebo o hororech a tomu, to my zabalíme do prostě příběhu, který ty děti absolvují jako pobyt v úplně jiném světě. Všechno je tam jiný. Mm-hmm. Stromy, cesty, záchody, restaurace, jednotlivé aktivity. Když to ty děti absolvují a stráví tam pár hodin, já jsem přesvědčen, že je to vymyšlený tak, že budou hýkat nadšením. Jo. Ale... Co když se vám tam ztratí dítě, najde se? Jo, tak... To je stejný jako zoo. Já vlastně zoologický se ztratí ještě nebezpečnější než tohle parku. Já samozřejmě z těch zkušeností vycházím, protože Pražáka a český turisty a český lidi znám a rád dělám pro ně, rád prostě přináším něco, co tady není, něco nového. A tyhle ty parky, tak jste se inspirovali taky venku? To já si jezdil celý svět. Jo. Já si jezdil celý svět. Čapnul jsem často i dceru. Dřív jsem nesed na kolotoč jako kluk. Hmm. A teď, abych to poznal, tak není horská dráha, která by mě odolala. Jo. Takže já jsem jezdil střemhlav, jezdil jsem rychlostí 240 km hodně a můj rekord je 13 takzvaných loopingů, což je 13 otoček prostě střemhlav za sebou během 3 minut. Tak to máte potom úplně jako vykvrdlaný mozek. A čili byste si to, jak si udělal tu rešerši a výzkum? Já jsem to poznat, ne všechno tam bude, jdeme opravdu vlastní cestou. A tak co tomu chybí? Peníze asi? Ne, peníze máme. Jo. Vlastně ono na to sehnat ty, nedá se říct, že máme zhruba investorský zázemí, ale ten klíč je v pozemku a nám se to pořád nepodařilo kvalitně umístit. Ono je to trošku prostorově náročnější. No kolik je potřeba? My už jsme to i zmenšili trošku, aby ta náročnost nebyla tak velká, ale v principu 10 až 15 hektarů Praha a okolí. No. A ten realitní trh v posledních letech po krizi od roku 11-12 tak zvlčel, že my to nemůžeme koupit a prohráváme s rezidenčními nebo obchodně administrativní projekty, který prostě postaví, prodá a mají mnoha desítek procent nebo i 10% zisk a u nás je ta návratnost pomalejší. Nám se to prostě nepodařilo umístit a třeba při vyjednávání s hlavním městem Prahou jsme se zasekli v minulém volebním období a čekali jsme, až se to trošku změní, protože ta stará pražská radnice byla poměrně němá k tomu, jo, tomu konceptu nebo k tomu nápadu. No ne, tak oni
Protože vy jste ale soukromá aktivita, no tak oni by vám na nejvíc mohli vytipovat něco, ne? Ano, ano, ano. Jo, to my chceme platit nájem, to my nechceme žádnou jako dotaci, žádnou finanční pomoc, o všechno se postaráme. Jsme komerční projekt, který si má na sebe vydělat, ale jsem přesvědčen, že tam bude chodit tolik lidí, že to má potenciál vedle zoologické zahrady prostě přinést do Prahy velmi významný volnočasový cíl. Protože ta možnost samozřejmě byla jít potom, i když jsem řediteloval a z Prahy se stala prostě v těch letech, kdy jsem tam já působil, tak prestižní instituce, že klidně se do toho mohla pustit, do takového prestižního projektu, ale byl by to nesmysl. Jo. Je to tak finančně náročný a je to tak... Jako mít ty pandy? Mít pandy. Opravdu? No postavit pavilon a potom platíte apanáž, platíte podnájem, jak když si prostě pronajmete barák. Tak... Za tu pandu, jo? Jako Číně se musí... A se pronajímá a platí se $1,000,000 za jedno zvíře. To se ročně. Pronajímá ta panda? A to je vlastně, to je pakárna. A co kdyby měla mladý? Tajně. Rovnou do Číny. Ne, tajně. To tajně. Porodila halí, byli pryč. Ale... Číně my jsme to vrátili, našli jsme pandu v krči. A dali jsme jí jméno Huawei. Ale oni by na to přes ty mobily přišli. Oni totiž ty pandy, pro ně pracují stejně jako ty mobily. A v noci panda, tak dneska tady byl fake a říkal, že nedostanem žrádlo. Na to je takhle drahý, to mě ve snu nenapadlo. A potom samozřejmě i tou potravou, oni prostě žerou speciální potravu, která stojí taky spousty peněz. A on nikdo jiný je nemá než Číňani. Tak jsou ve Vídni nejblíž. Ne, ale nikdo jiný je jako není schopný dodat. Ne, samozřejmě. A to je divný, co ten svět je jako není schopný dodat pandu někde? To je tak zapanděno jako nebo co? Tak Praha má varany komocký a odjinut než z Indonésie nemůžete dostat. Praha jsme získali gaviály indický a ty žijou taky jenom v Indii. Není to zase úplně neběžný, no a panda je symbol ochrany přírody. A je to i návštěvnický marketingově tak atraktivní zvíře, že potom slintá spousta. Jo, hodně lidí chodí na pandu, jo. No, ale on je to... On... Si mohli dát logo někde, pandičky. Aspoň plakát. Jeden z problémů zoologických zahrad je, že musí udržet na uzdě zoologické vášně, z nichž jedna z nich je sbírání vzácných zvířat. Aha. Není třeba za každou cenu mít všechna zvířata. Jo. A panda v Praze je trošičku projevem toho, že ta pražská zoo je top, trošku i jakoby zbohatla, najednou má pocit, že na to má. A tak se vrhá do projektů, které trošičku i popírají pravidla získávání zvířat v zoologické zahradě, protože dobré zoo s vzácnými zvířaty neobchodují, nejsou předmětem finančního plnění. Ty se darují, půjčují, vyměňují, takže gaviály nebo ten varan komocký k nám přišli v tomhletom prostě bezplatném režimu a platit za pandu je popření. Prostě. A kolik lidí vidělo reálného krtka, kromě toho od Zdenka Millera, ale to je tak plachý zvíře, tak choulostivý na životní prostředí, že to neudržíte v umělých podmínkách živý. No tak já měl tak krutý dětství, že ten mozek to odpojil asi, víte. Ne, jasně. Mě tuhle, jak jste říkal o těch natáčeních, tak všechno možný mi řekli, co budeme probírat a ano. Teď na mě tak Jakub Železný první, co vypálil, první rošťárna, tak nějak to říkal s Janem Palachem, tak aha. Si uvědomte, co je první, a co kdy to tak mohlo být, tak to teda koukáte jako chvíli, než jo, se zorientujete. Než, tak, než se vám jsme to měli. To pro něj bylo typické. A je to fotka ještě, která je teda zajímavá jakým špatným způsobem. A že to jsou první tři kluci, který umřeli a jiný už neumřeli. Opravdu? Jo. Tenhle ten se zabil na vojně, když byl jako s Palachem a tenhle ten mladý kluk, bezvadný, ne tak brzo, ale to z ničeho nic, kosil infarkt. Opravdu? Jo, takže to je taková jako věštička, zvláštní jako... A já jsem se sešel, já to nepovídám sám, jo, tohle to, co já tady říkám, tak můj kolega František Piskáček, výtečný kluk, tak ten říkal už taky do jednoho krátkého filmu takového, který bude v památníku Palacha, v podstatě totéž, že jo, čili vlastně jste u té chvíle, kdy spolužáci skutečný se konečně dopídili
k tomu, že je někdo poslouchá. Ale to jsem chtěl říct, já myslím, že teď se to skutečně prolamuje. Ano, že jo? Ano. A já musím zmínit, zase je hodně vidět v televizích a tak dále, pan doktor Blažek, ano, který tomu dává zase ten skutečně badatelský, ano, ale v pravým slova smyslu ten podklad. Ano, a to si nemyslete, že jako když já někde s ním jsem, teďko jsem měl tu dobrou příležitost, tak on hned s tím nesouhlasím. Já vím, a jo, to je správný. To jo. Je podklad, jo. A ano, já říkám, dobře, já si to takhle pamatuju a doplňuji většinou, že mně se nelíbí, jestli se začne zase přelajnovávat jeden obraz v jiný. Jiný, jo, úplně extrémně jiný. A ty lidi dost často chtějí, tak teď jsme ho tady měli takhle, aha, teď nám ho dejte takhle. A nejdřív si to vybrušte, jo, a udělejte nám ten obrázek. A říkal jsem na Mělníku gymnaziálním studentům včera, prosím vás, přemýšlejte si každý sám. Hmm. Tady je jeden, ten vám říká jedno. Ten druhý, a máte vlastní rozum, složte si ten obrázek. Ale to je pro všechny, to je pro každýho. Že je pravda, a to nejde jenom o Palacha. Ano, jo, podívejme se na to, co se děje, a nechtějme ten obraz. Udělejme si to o všem samé. Ale když je dostatek informací, tak je pravda. A takovej byl Palach právě. Jo? Ano. Velmi racionálně myslící člověk. Který teda opravdu si ty věci skládal a proto byl taky svérázný svým způsobem. Měl svůj rozum, ale správný. No, tak ale on byl ještě pevný a svéřepej, ne? A, to jo. To, no, protože ono to vlastně... A nezapomeňte, že to byl záměr té ideologie udělat z něj oběť někoho jiného. Ano, že to, ano. No, ono se to pak tak jaksi přeneslo. Předložit ho jako nástroj spikleneckého centra. Spikleneckého centra a nebožáka, který netušil, co ho potká. A. Že mu slibovali, nebo někdo ho navet a tak dále. Tak jako kdyby Palach neupal sebe, ale chtěl upálit někoho jiného, tak si to se sakramensky vybral tu od hlavy. A jo, to by byl asi omyl, že jo, s panem Palachem. No ale druhá věc je, tak já myslím, že teď se vám to povedlo, nebo že došlo k tomu, ale vy jste to zkoušel už dřív, že jste vždycky podal tu informaci a neměl jste pocit, že z toho je dostatečný výstup? Mě tohle to dráždilo už dávno, jo. Že jo, ale samozřejmě do roku 89 roku jste nemohl dělat nic. To teda jako bylo vyřízený, že jo? Ano. Tam bylo dobrý dokonce říkat, že jste ho znal matně jenom. Ano, nebo že už si nespomínám, že to bylo dávno. Že si to jméno vybavujete, ale ne úplně ale konkrétně. K tomu naštěstí nedošlo. No, ale v roce 2004... Jste se tomu už začal věnovat? Ne, tak já jsem si říkal, no dobře, no tak v podstatě ten obraz špatný nebyl. Nebyl, no, to platí, on platí i teď. Ano, ano. Se jenom přidává tohle. Ale tak jsem si říkal, dobře, no. Zdálo se vám to, že je potřeba... Ale že je to málo. Jo. Nebo ho zličit, jako. No jenom, že potom jsem čirou náhodou někde čekal a byly tam Lidové noviny, a tam byly sloupky, že jo, každý měl tam jeden týden tam měl pan doktor Masek, slovutně známej, že jo, politik. Jo, ten tenkrát napsal, že on byl levičák vlastně. Jo, on tam napsal. Jako o Palachovi teda. On to nenapsal jenom o Palachovi, on tam bylo napsáno nějak takým vzletným, on je literát, že jo, taky mnohodem překladatel Shakespearea a podobně. Vrtá se do toho, takže tam bylo zamyšlení Patero a teď to v podstatě bylo nad zbytečnýma veličinama taky. Aha. Nevím, jestli řeknu všechny, jak první zbytečný byl svatý Václav, druhý byl Hus, třetí byl Jan z Pomuku, pak byl plukovník Švéc, kterýmu se zbouřili legie, nechtěli do boje a on už neměl jinou možnost, tak se zastřelil a vlastně probudil to vojsko, že jo, a legie víme, co byly. No poslední Jan Palach, že jo, známý levičák a já nevím všechno, který neskrátil okupaci ani o vteřinu. Uh-huh. No tak to mě namích, tak jsem letěl do Lidových novin, napsal jsem si reakci, dva odstavečky a říkám, tak tohle chci, abyste uveřejnili, protože tohle to je lež a oni mi řekli, ano, je to elektronická forma a tohle to. A on je čtvrtek taky. A Macek tam dopisoval, tak já jsem šel domů a já jsem byl tak dopálený,
že jsem si spočítal, jo, oni říkali, to, abych jsme to vysázeli, aby to bylo přesně, aby to, tak já jsem si spočítal slova, které byly v tom článku. Vzal jsem si obyčejný psací stroj, abych to trefil a napsal jsem stejný, úplně stejný rozsah, jo, a šel jsem tam zpátky. A řekl jsem, no, já to mám přesně stejný, jo, a tohle to mi vydejte. No, tak se... A to bylo 2004? 4. A pan redaktor, nebo šéfredaktor, možná nevím, Zvěřina, uh-huh, ten mě s tím furt vyhazoval. Já jsem říkal, tak to ne teda, já půjdu do jiných novin a já tam řeknu, že vy jste mě s tímhletím a tak. A on si takhle držel v ruce a koukal na to a povídá, no to by se dalo vydat, jo. Tak mi to vydal, ten konec je tam, že koho se, a teď to tam bylo, koho jste se ptal, kterých spolužáků? Jo. Já je znám a nás jste se neptal. Mm-hmm. Jo? A teď jsem ho chtěl vyprovokovat, tak jsem dole napsal takovou větičku a to je napsáno a zabírávám plach místo na nebi. Že? Jo. Na tohle to se vůbec nikdo neozval, vůbec nikdo a Macek samozřejmě už vůbec ne. No tak jsem si říkal, dobře, tak lidi to nezajímá. No, pak jsem byl, když bylo výročí Palacha nějaký, tak jsem se tam asi třikrát zastavil a najednou koukám a opět stejný obrázek. Dole kamery, zasloužili různý lidi nový doby, že jo, a teď k Palachovi a z nich ho osobně neznal ani jeden. Já vím, trošku je dráždivý pro vás dívat se, jak vykládají, kdo byl Palach lidi, který ho vlastně znají. Televize a teď takový ty sonorní řeči, že jo, já ho teda tímhle nechci to zlehčovat. A oni ho třeba vykládají historicky, že jo, tak a tak dále. No a teď jsem tam koukal dolů od Závradlí z Národního muzea, teď tam Vlasta Chramostová, že jo, a Tomáš Halík. To už jsem asi dvakrát se letmo s ním potkal, jednou na Hlavní poště, než jsme se dostali, tak jsem si říkal, je to dobrý člověk, solidní. No tak jsem se šel a šel jsem za ním a říkal jsem, pane doktore, já bych s vámi chtěl mluvit o Palachovi. Ano, to jsem viděl, že pak se s váma sešel. A to bylo popsaný, to nechci jako moc popisovat, protože to je už celkem známý. Velmi pěkně jsme si v kostele u svatého Salvátora povídali, protože on je zase o 2 měsíce mladší než já, jo, takže to byl takový, že po 2 měsících s tím Palachem. Vy jste který ročník? 48 samozřejmě. V domu. Ne, mě to tak jenom zaujalo, že vy to tak měříte hodně podle toho věku, no, kdo je starší, kdo je mladší. Já jsem si vás taky poměřil, takže my to taky zas nemáme až tak daleko. No, že jsem podřízený jako, ale. Ano, samozřejmě. No, já kdybych teď zjistil, že jsem nadřízený, byste viděl ten tanec tady. já bych se nedal. Ale... No a no, tak vy jste mluvil s tím panem. Tak jsme si popovídali, no ale teďko asi za hodinu a kousek tam začaly přichodit nějaký maminky, kdy pokřtí miminko. No bodej, no tak. Pan doktor mě poděkoval, měl jinou práci, že jo, no tak já jsem taky si říkal znovu, no tak to jsem teda zase neuspěl. No ale vy jste od toho čekal, že on někde udělá já jsem, protože on se tomu věnoval, všechno to vyprávěl, jaký byl Palach, že jo, tak jsem si říkal, teď jsem ta pravá osoba, teď mu představím ty další, že jo, no ale... Přesně to bylo zřejmě zboření toho mýtu trošku. Jo. Že jo? Tak záleží tak, jak se to podal. No tak, jak to říkám tady, že jo, v podstatě. Jo. Jo, Palach. Já jsem ale dobrý farář, víte, u mě to jde. Tak... Palach jako, já už jsem to řekl, jiskrdej kluk, živej, normální. Že? Tak, ale tak to není ten problém, jiskrdej, normální, ale vy jste... Teď to zase trošku to, a teď se vrátím k té knížce. Ke který? Týhle, co jsem vám dal. Gymnázium Mělník je gymnázium Jana Palacha, no, a všetacká škola základní je škola Jana Palacha. Ano. A teď tyhle dvě školy zjistily letos, 50. výročí, že mají secakramensky málo podkladů k panu Palachovi nebo k Janu Palachovi. Tyhle dvě školy? Tyhle dvě školy prakticky nic. Jako co nic? No nic. Nic. No nic, fotografie, vzpomínky, jo, že nemají nic. Že mají zase z těch oficiálních... Že mají jenom ten název. Ty má název Jana Palacha. Jsme škole Jana Palacha, o kterém nevíme nic. Tak, tak nechci je zlehčovat. Ne, jo, no to je jasný, ale nevěděli nic, nebo neměli ty... V základní škole Jana Palacha mají bystu, nechci popisovat teda, ale mají tam bystu.
A proč ji nechcete popisovat? Nějak se vám nelíbí? To je to taková umělecká. Jo, no tak třeba nemáte to vnímání. Ano, jako, ano. Musíte si uvědomit, že nejste já jako... Tam, já bych to tam dal, malinko bych to zrealističtil, ale... No vy byste toto, a to je umění, tam je poselství třeba, který tam nevidíte. Je ta, tam no. je ta licence. A když tak ji můžou dát třeba malinko do stínu, aby vás nedráždila. No a tak to tam bylo, bylo tam, že jo, Opalachový panel, všecko tam bylo, že jo. Takový to oficiální malý, ale málo. No málo. Málo těch artefaktů, který by o něm něco řekli, vysvědčení nějaký okopírovaný a tak. Ale zase s upřímnou snahou to nějak jako doplnit, že jo, to, abych si z nich nedělal prostě špatnou jako legraci. Ještě se tam rozhádáte kvůli Palachovi, tím to skončí všechno. To neskončí, ale celý nastala, situace, že Gymnázium Mělník, paní ředitelka, příslušná paní profesorka svolala, nebo takhle, zjistili, že spolužáci Palacha Gymnázium se sejdou určitý den. Jo. Protože od nás ze třídy některý absolvovali s Palachem Gymnázium, no tak slovo dalo slovo. Dostalo se na to, že my máme ten samý den sraz taky. No takže, že oni přijedou k nám, no a já jsem si říkal, no když už přijedou a když se nás nikdy nikdo nezeptal, no tak taky by u toho šlo, kdyby tam byl nějaký skutečně člověk, který toho Palacha dělá doopravdy. Ano, tak se pozval toho pana podklady, Blaška. Že jo. Takže jsem si sehnal spojení na pana doktora Blaška, no a ten přijel. No a teď vznikla taková zajímavá malá situace, že všichni, kdo mluvili o Palachovi normálně, že jo, tak jeden z takových, který ho jako opravdu hodně znal, tak když se položili mobily jako na záznam hovoru, byli tam ty studenti z Mělníka, že jo, některý si vzali, tak ten jeden, ten úhlavní se tak lek, že na kameru ne, do toho ne, zmizel, jo. Ale my jsme tam... On se lek toho, že prostě zboří to, nebo že bude bořit právě to, co existuje, že o tom mluvit nebude, o tom jiným, aha, s čím by mohl narazit. Jo? No, takže jsme tam zůstali prostě... Ale upřímně řečeno, jenom pro kontrolu, narazit s tím, že Jan Palach byl normální člověk poměrně... No, ale jako je to ta modla, že jo, který se třeba řekne, já nevím, tenkrát jsme... Že tam, rozbil okno, tak... Tak, třeba jo. Jsme tam vyprávěli, protože to byli mladí kluci, kteří se ptali, že jo, a poptali se po těchto těch věcech. Mládí tohleto skončilo v 15, no tak on to takhle pojal, že prostě takhle to vyprávět nemůže. Nicméně se to zaznamenalo, mluvili jsme tam samozřejmě vážně potom, ano. Že jo, pak se z toho vyvinula debata už potom na tu vysokou školu, protože zajímavý je, že s Palachem šli na ekonomickou fakultu z týdle první třídy tři. Z týdle první. Taky jo. Se jich nikdo neptal, ale ani na té vysoké škole, když byli spolužáci jeho přímo tam a byli ze všeta. Nedošlo na ně prostě. Počkejte. A my jsme měli teda jako spolu všelijaký diskuze o tomhle. Takhle. A když se vrátí. Byl přesvědčený o té myšlence slovanství, to dnešní DNA vyvrátili celkově. To vyvrátili. To jste sledoval? Já jsem se velmi přel s Martinem Komárkem, to je ten, co zase udělal kukličku, že jo, politickou. Ten kdysi napsal, ale to DNA jste viděl? Viděl. A já to v celku vím, kdo tady prošel a myslím si, že my všichni to máme. Ne, ale že to ti slovanský krvi asi 30%. Málo, ale on tam psal, že když naši předci běhali ještě po ruský stepík, geneticky ano, taky, že jo, ano. No, ale ne tak jako... Ne, tak to jsme zase odbočili. No, ono jde pomalu o to, aby jsme se z toho vůbec dokázali dostat. To záleží na vás. Ne na vás. Protože vy pak řeknete, že jste tady chtěl říct něco důležitého a zase jsem vás tomu nepustil, že jo? No právě. No tak řekněte. Řekněte, co je potřeba, ať už je to cokoliv. Jo, já říkám tohle to a je to předehra k tomu, že... No já myslel, že jsme ve finále, hele. No to jsme. Skočili jsme do předehry, ale. No tak ono, pane Hamře, jako to není tak jednoduchý. No já nevím, já se snažím, aby to všichni pochopili. Ne, to děláte dobře. Ale my tady máme limity, ono svítá. Ano. Palacha prostě...
nezbořilo jenom to, že okupace a tak. Jemu se, to je celkem jiná věc. No, ale myslím, že jste to někde říkal tohle už. To je možný, no, no, ale vy jste to... No ne, ale já jsem říkal, jestli je něco, co jste nikde neříkal a chtěl byste tu říct, aby jsme to měli všechno. Já jsem toho hodně řekl a vy jste poslední prakticky v téhle vlně. No. Jo, takže... Já vím, my si děláme takový repete všeho, co jste řekl a kontrolujeme, jestli něco nezbylo. Končí týden, kdy Palach byl pořád, ano. A bylo to správně, ale teď už je potom... A po těch vážných věcech, když je někdo, kdo zemřel a podobně, tak pak je potřeba do toho vnést trošku veselí. Ne, to jsou ty klasický... Ne, ale no, já bych tady nevnášel zas tak veselí, ale o Palachovi ani slovo v tom zlehčujícím tónu v rámci toho osudu to ani nejde. Ale mě spíš zaujalo ten váš poznatek, že jste chtěl něco říct, co se nehodilo. Jako nehodilo v tom smyslu, že lidi to ruší v jejich ideálu, idolu, představě. Ano, proto jsem chtěl vědět, poličtit to. Jestli je ještě něco, co vás trošku tíží, co souvisí s Janem Palachem, myslíte si, že by se to říct mělo a zatím se to neřeklo. Já myslím, že tentokrát při tomhle výročí se povedlo. Podívejte se, Palach podle mě byl velmi, velmi podstatná postava. Já sám jsem no to... No to potom není pochyb. Počkejte, zase já to dokončím, jenom jednu věc. Tak dobře, no. Se z toho nedostanem, no. Dostanem. Palach a možná to, co se na nás i hospodářsky sype a tak dále, všichni tu jsme jako, no všichni ne, asi půl teda, abych pravdu řekl. Jako vy jste asi stejně na tom, jako já. No, nevím, v čem teďko. No v tom, co se tady odehrává, rozpolcenost půlka národa. Jo, no to já tomu nedávám takový význam. No, to znám horší mě to, věci. Mě jako. To... Tak ona je, jako jednotný národ je vždycky jenom, když je nebezpečí. No, a to je jenom vždycky chvíli. No. A ten Palach, a to mám takový pocit z toho týdne. Jednotný národ byl, když Jan Palach zemřel. No. Byl jeho pohřeb. Mm-hmm. A pak se podívejte, ten jeho pohřeb byl pompézní, velkolepá slavnost. Za rok na to polovina z těch účastníků mluvila úplně jiné. No. Z toho pohřbu. Ale ještě nedávno, to tak je. Jako celkem nula, teď se to projevuje. No, tak mohli bychom si vyprávět potom o tom. No, ale je něco, ale... co říkáte, o čem jste ještě nemluvil, jste říkal. No, o čem jsem nemluvil? Ne, no, že je něco... Nemluvil jsem moc o tom snad jenom jednou v jednom pořadu, nebo možná včera u těch... No se nesmějte, ono se to vyvíjí. No oni se budou smáli, budou chtít, hele. No ale já jim k tomu můžu říct... Můžete, co chcete. Že... On, rozebrat třeba tu zpropadenou cestu do Ruska, jak on Palach je, teď se z něj na brigádu, do Ruska, na brigádu. Do Kazachstánu nebo kam? Mně se dostala teďko publikace, kterou napsali tam vůbec, a to je jako když čtete Švejka, já jsem si to ještě nepřečetl. Ale kdo tam to napsali? Ty studenti, co byli v tom Rusku. A to jsou naši studenti, co byli v Rusku? Naši studenti, co byli s Palachem v Rusku. A napsali vzpomínku? Já to neřeknu přesně, ale... Ta kniha, vy si budete pamatovat, že jo, z Julia Fučíka nebo z koho, v zemi, kde zítra znamená už včera, že jo. No buď, anebo v obráceně. A tam to je, že v zemi, kde bylo převčírem, ale mysleli si, že je zítra. Jo, jo. Tak to, a to byli ty studenti, co tam s ním byli, jo. Co tam byli s ním. No, a takže... A oni to psali jako v kontextu oni to psali a já bych teda řekl tomu... Vztah... Ne, počkejte, oni to psali v kontextu toho, že vzpomínali na Jana Palacha na tom pobytu. Vzpomínali na Jana Palacha, ale mezi spoustou jiných studentů, kteří to tam napsali, že jak jí popsali tu cestu, tak jak se opravdu odehrála, protože veřejnost to zná, že Jan Palach se zajímal o sovětský... Já vím, ale vrátil se znechucený. A vrátil se znechucen, že jo, no. Aha. No a teďko třeba to se naučit samo o sobě je docela těžký, jak dlouho ti to trvá, než se připravíš na takový koncert. To znamená, než se to naučíš tak dobře, no, že to umíš zahrát. Celý naučit mi to trvalo tak asi měsíc. Měsíc. Ale potom je samozřejmě těžký s tím pracovat třeba s dynamikou. Jo, to si umím představit.
takže dalšího času navíc. Další čas takže navíc. Prostě samý vylepšování a vylepšování, až to bude úplně super. A teďko taková drobnost. Ty ale nedosáhneš na pedály u klavíru. Nedosáhnu. No. A jak to teda děláš? Mám takovej pedálový adaptér, který, když se tam dá, to je taková stolička, na který jsou vyvýšený ty pedály. A vlastně, když to zmáčknu, tak tím se zmáčkne i ten pedál pod pianem. Jo, jo, že tím to teda ovládáš, že to máš vlastně vejš, abys na to došáhla a díky tomu to ovládáš. Ano. No a jak to děláš, když ty nějak kašleš, nechceš se napít? Ne, to je dobrý. Neboj se. To je docela dobrý. No a prosím tě, když jdeš do školy, tak seš ve škole, přijdeš domů a cvičíš na klavír, že jo? Ano, cvičím tak, no, hodinu, když přijdu ze školy. Hodinu? Ano. A pak už ne? Pak, no, pak už tolik ne, protože pak už je večer a jdu spát. Jdeš spát? Ano. Takže tak hodinku po škole na tvý zdraví. Děkuju. No a když hraješ na tom koncertě, tak musíš taky umět to naspamět, že jo? Ano, když to máš ty noty. A co když se stane nějaká chybka? No, tak se z toho zkouším vymotat. Jo. A když se to nepovede, tak chvilku přestanu hrát a hraju aspoň nesmysly. Ale... jo, než se ti to zase vybaví, vy. Ale... Zatím se mi nikdy úplně nějaká mega velká chyba nestala. No a co tě teďko čeká za koncerty? Teď za koncerty? Co bude příští? No. Už víš nějaký? Já si to úplně neumím teď vybavit z hlavy. No.